3D tisk je proces, kdy z digitální předlohy, kterou máme uloženou v počítači, vytváříme fyzický model. Jde o proces aditivní, což znamená, že se materiál přidává a vytvářený objekt nám tak roste před očima. Opakem aditivního procesu je proces subtraktivní, což je soustružení nebo vrtání, kdy se materiál postupně ubírá. Jako materiál se k 3D tisku využívá. Plast, různé kovy, hliník, měď, ocel, titan, dále beton, sklo, ale i, věřte, nevěřte, čokoláda. Princip 3D tisku spočívá v tom, že je potřeba nejdříve v počítači digitální model horizontálně rozřezat na jednotlivé tenké vrstvy. Tyto vrstvy se pak různými technologiemi, které vám popíšu později, nanášejí na sebe tak dlouho, až vznikne požadovaná věc. Představte si to jako salám nakrájený na kolečka, ze kterého pomocí 3D tisku vytvoříte zpátky opět celou oňavou štangli salámu. Klasická tiskárna, kterou máte nejspíš i doma, pracuje pouze se souřadnicemi os X a Y, aby věděla, kam který bod při tisku na papír umístit. 3D tiskárna přidává třetí prostorový rozměr os Z, která nám určí, v jaké výšce se konkrétní bod nachází. Historickou pouť 3D tisku začneme v 80. letech minulého století. Konkrétně v roce 1986, kdy si nechal američan Chuck Hall patentovat technologii stereolitografie. Její princip je založen na využití UV laseru a tekutého fotopolymeru, který je umístěn v kádi. Do něj se potápí podložka. Laser postupně po jednotlivých vrstvách vytvrzuje od jednotlivé body tekutého fotopolymeru. Body, které UV laser osvítil, vytvrdnou. A takhle vzniknou postupným klesáním podložky všechny vrstvy tisknutého objektu. Na principu vytvrzování laserem pracuje i technologie SLS. Selective Laser Sintering. Tady se však nevytvrzuje tekutý fotopolymer, ale spéká se práškový materiál. Na podložku jsou postupně nanášeny vrstvy prášku. Laser prášek bod po bodu spéká k sobě. Výsledkem je opět fyzický model který ale může být tentokrát i z kovu nebo keramiky. Další techniku 3D tisku má na svědomí Mesečusecký technologický institut MIT, který si v roce 1993 nechal patentovat trojrozměrnou tiskařskou techniku 3D CP, která využívá práškový materiál také, ale místo laseru používá tekutý spojovač. Využívá ho například při stavbě, pardon, při tisku budov, kdy se materiál mísí s tekutinou a vzniká samotvrdnoucí hmota, která se opět vrstvu po vrstvě nanáší na sebe. V současnosti dokáží vývojáři z MIT tisknout i objekty ze skla. S technologií FDM, Fuse Deposition Modeling, se budete asi prozatím setkávat nejčastěji. Využívá rozstavený plast, který se opět po jednotlivých vrstvách vrší na sebe. Z ní je odvozena technologie FFF, která je vhodná i pro malé domácí 3D tiskárny. Princip tohoto tisku spočívá v tom, že hlavice tiskárny taví plast za teplot od 100 do 400 stupňů Celsia podle druhu plastu, který si ve formě pevné plastové struny podává ze zásobníku. Ten pak v tenkých vrstvách dvojrozměrně osy X a Y pokládá na podložku, která se pohybuje ve třetím směru. Osy Z. Ta venina na vzduchu velmi rychle tuhne. Tento tisk má však jedno úskalí, a tím jsou podpěry. Pro jednoduchý příklad se pokusím vytisknout na 3D tiskárně třeba třeba takovouhle figurku na skateu. S nohama problém nebude, ale když tavící hlava tiskárny dorazí k tělu figurky, nastává problém. Jak docílit toho, aby se tělo díky přitažlivosti zemské nezbortilo? Tak na to musí být myšleno už v počítači při programování digitálního modelu. Tisknutý objekt musí mít vytvořen i systém různých podpěr, což znamená, že se vám při samotném 3D tisku nebude tvořit pouze figurka, ale od první vrstvy budou vznikat i podpěry. Hotový fyzický model je pak potřeba ještě od těchto pomocných armatur ořezat. V současnosti lze pro podpěry modelu použít jiný materiál než polymer. A to materiál, který je rozložitelný ve vodě. Takže po dotisknutí stačí 3D objekt ponořit do vody a podpěry se rozpustí. 3D tisk je v současnosti využíván hlavně v průmyslu k výrobě dílů, které jsou klasickými metodami v jednom kuse prostě nevyrobitelné. Jsou to různé odlehčené materiály z břížoviny nebo díly s vnitřními chladícími kanálky. 3D tisk nachází využití i v designu, kdy se designér nemusí spoléhat jen na virtuální realitu v počítači, ale navrhovaný produkt si může fyzicky v počástech vytisknout a otestovat. Na 3D tiskárnách vznikají také odlehčené kosmické materiály pro konstrukce raket, které můžou být při stejné pevnosti lehčí až o 30%. Ale tisknou se nejen konstrukce raket, ale i části jejich motorů. Například společnost SpaceX tiskne na 3D tiskárnách díly motorů Draco a Super Draco. 3D tisk má také velké uplatnění v medicíně. Nejenže už je dnes možné vytisknout například zubní korunku nebo umělý kloup, ale využití se nachází i v plastické chirurgii. Ve Velké Británii se tak podařilo vědcům pomocí CT skeneru a 3D modelovacího softwaru zrekonstruovat lebku muže po autonehodě a domodelovat a vytisknout její chybějící části. Hudbou budoucnosti, i když není jak vzdálené, je pak 3D tisk lidských orgánů přímo z buněk. Je také velmi pravděpodobné, že se s 3D tiskem budeme setkávat i v gastronomii. Už dneska lze například vytisknout různé cukrovinky, třeba čokoládu nebo bombóny, které by stávajícími metodami vyrobit nešly. A za pár let si třeba i astronauti v kosmu dokážou sami vytisknout řízek s bramborovým salátem. Tak a rád zde zmíním jméno českého vývojáře Josefa Průši, jehož malá reprap 3D tiskárna Prusa i3 je jednou z nejoblíbenějších a teda i nejrozšířenějších na světě v počtu desítky tisíc kusů. Tahle tiskárna je v režimu open source, což znamená, že návod, jak si ji sestavit, je volně ke stažení na internetu. A můžete si ji i dál sami vylepšovat. Tahle tiskárna má tu vlastnost, že je schopná se částečně replikovat. Je totiž vytvořena z mnoha plastových dílů, které si je schopna i sama vytisknout. Tak a na závěr ještě drobná eko úvaha. Představte si, že se vám doma ulomí třeba například madlo od šuplíku. Banalita, že jo? Můžete se samozřejmě vydat do nejbližšího hobby marketu a tam ulomený madlo zakoupit. A nebo si můžete přesně takové madlo vytisknout sami doma na svý 3D tiskárně. Za zlomek ceny a s co nejkratší ekologickou stopou. Tak vám přeju příjemný trojrozměrný den. Ciao.